Ahojky, tady Bonnie a Freddy, animatronici. Je to náš velký speciál vysvětlení celého příběhu FNAF 1, 2, 3 a 4. Omlouvám se, že to nevyšlo dřív, snažili jsme se to natočit a tak nějak drobet mi přestala fungovat ta kamera. Za což se moc omlouvám. Takže jsme tady znovu a jdu vám vysvětlit celý ten příběh. Myslím si, že ten příběh je zároveň smutný, zároveň veselý a zároveň drásající srdce. Takže začneme od FNAF 1. Takže FNAF 1 začíná tím, že animatronici mají povoleno pohybovat se naprosto úplně kdekoliv chtějí celý den. Ovšem, to nemějí dělat. Foxy ukousl jednomu dítěti čelní lalok, čímž ho zabil. Takže dostají zákaz pohybovat se kdekoliv a mohli se stát pouze na pódiu. Ovšem, to by tam nesměl být zaměstnanec jménem Mike Schmidt. Mike Schmidt totiž nalákal 5 malých dětí dozadu restaurace, tam, kde mají ty náhradní hlavy a endoskeletony, a tam těch 5 dětí zabil. Naprosto brutální smrtí je tam zabil. A aby jejich těla nikdo nikdy nenašel, tak se rozhodl, že je narve do těch kostýmů. Narval je do kostýmů Bonnieho, Freddyho, Chicky a Foxyho. Jeden tam zůstal. Když se animatronici probrali, tak narvali toho 5. do kostýmu Golden Freddyho. Dále vy hrajete ve FNAF 1 za toho hlídače Mikea Schmidta. A oni po vás jdou, protože se vám chtějí pomstít a chtějí vás zabít. Ovšem se jim to nepovede, protože vy zvládnete přežít celých 7 nocí a zůstáváte v té restauraci jen proto, že podceňujete a myslíte si, že to nedokážou a taky to nedokázali. Na konci 7. noci jste se rozhodli, že je poškodíte. Proto si Mike Schmidt vzal oblek Golden Freddyho, šel za nima a poškodil je. To je důvod, proč mají na konci všude na sobě krev a mají žluté otisky, jako například na fotce Freddyho ve vyprávění o postavách. Protože se mu bránili přitom. Ale nezvládlo, prostě je poškodil. A tím začíná FNAF 2, že vedoucí se rozhodl, že nechá jakoby postavit další nový animatroniky v toy verzi pro děti. Takže jsme ty starý rozebrali, hodili je do Part Service a postavili nový animatroniky toy verze. Ty opět také začali chodit a chtěli zabít hlídače, který se jmenoval Jeremy, protože si mysleli, že on je Mike Schmidt. A to samý ty starý animatronici, který prostě pořád žili, protože je nezničili, jenom jim sebrali pár součástek. Takže se vlastně bránil proti několika obludám najednou, i proti jejich endoskeletonovi a Pupetovi, čili marionet, který je u nich jako jedna z hlavních postav. Takže FNAF 2 bylo pro něj velice jakoby náročný, za který ho vyhrajete. Dále, jakoby v noci 7, tak vy odejdete a vaši zaměstnavatelé zjistí, že mají mnohem větší pokles návštěvnosti. Kvůli tomu, že toy verze animatroniků už nejsou to praví makoví, co byli starý animatronici. Takže jen se rozhodnou, že ty starý animatroniky opraví. Takže se tak i učinilo. Opravili starý animatroniky, který fungovaly prostě nějakou dobu. A pak, když to zjistil Mike Schmidt, tak se rozhodl, že je prostě zničí. Zničí je na dobro. K tomu vám teď pustím dokumentační video a budu vám přitom samozřejmě vyprávět dál příběh. Takže pokračujeme naším příběhem na konci FNAF 2, kdy se Mike Schmidt rozhodl rozsekat ty roboty. Tady vidíte, jak jde Freddy po chodbě. Takže on se ho snažil nalákat, aby ho mohl zabít jako prvního. Sekerou je rozsekat. Nalákal ho tím, že začal bušit do zdi. Abych vám řekla pravdu, mě tento příběh naprosto doslova tato část drásá srdce, protože když budete koukat na tak dlouho jako my dva, tak vám to přiroste k srdci. A pak vám to přijde jako naprosté, prostě tohle z toho strašný. Prostě vám to smutný a říkáte si prostě, jaký je to strašný, že byste toho chlapa nejradši zničili. Ovšem to Mike Schmidt nečekal, že tím, že je zabil, tak se mu krutě pomstili. Ty duchové děti. První rozsekal Freddyho.
Ostatní animatronici, čili Bonnie, Chica, Fred a ten Foxy, slyšeli Freddyho, jak křičel a Mikea, jak ho prostě mlátil tou sekerou. Chvilkama on tedy bliknul nápisy, který tam on napsal, tím, že je vyzval. Tak oni se šli podívat a věděli, že už tam je Mike a chtěli se mu pomstít. Ovšem, to se jim nepovedlo a Mike rozsekal Bonnieho, pak rozsekal i Chiku a nakonec rozsekal i Foxyho. Jirko, tato část ti drásá srdce, že jo? Doslova. Mike Schmidt je prostě strašný zmetek. A jako hodíme zpátečku. Takže, když je zabil, vystoupili z nich duchové těch mrtvých dětí, který se mu krutě, ale krutě pomstili. Nejdřív ale musí vystoupit všichni, aby měli dostatečnou moc. Jinou, když vystoupil poslední duch i z Freddyho, tak ho začali pronásledovat. Chtěli ho zničit. A on se skoval. Mike Mead teda, jak pokračuju, se skoval do masky našeho Springtrapa. A taky, když je zabíjel, tak se přezdíval jako Purple Guy. Proč? V minihrách, co hrajete ve FNAF 3, můžete vidět Purple Guy, když třeba řídíte Freddyho nebo někoho, jak je prostě zabíjí. Opět prostě naprosto strašná věc. Takže pak navazuje příběh na FNAF 3 tím, že on když se skoval do kostýmu Springera, aby mu nemohli ublížit, tak se velice splet. Oni měli moc a oni ho nechali v tom kostýmu explodovat. On v tom kostýmu vybouch. Proto Springer vypadá takhle, jak vypadá, prostě rozbitej. A když si bude sundávat tu hlavu v tom hlavním menu, tak tam prostě uvidíte krev a jeho kostru, protože on si tohle zasloužil. Bohužel jako všichni ostatní, prostě obživ. A ve FNAF 3, když je váš hlídač Alex, ho chce zabít, protože se domývají všichni, že prostě Alex byl jeho dobrý kamarád a on ho zradil. Nechtěl mu pomoct, protože se mu taky animatronici velmi líbili, tak on se Mike rozhodl, že ho prostě taky bude chtít zabít. Tak pak prostě ve FNAF 3 jako jediný, kdo prostě ho chce zabít. Ovšem, taky Alex byl při tom, jak Mike zabíjel ty animatroniky, byl při tom a přitom se bál a zapamatoval si je. Proto až ve trojce chodí strašit jejich duchové animatroniků. Vidíte jejich vidiny, jejich duchy, protože z nich máte strach a bojíte se jich, proto to máte. Dále hlídačovi Alexovi se povedlo vydržet až do 7. noci a v 7. noci ho bohužel Springer zabil. A proč tam byl? Byl tam kvůli tomu, že se snaží natočit, že tam jsou nadpřirozené jevy. Všichni si to myslí a už tam nikdo nebyl. Chtěli tam postavit zábavný park, ale nejdřív točili video o tom, že tam jsou nějaký nadpřirozený jevy. Mysleli si všichni, že ne, a pak se ukázalo, že jo, když ten Alex zemřel. Ovšem to nikomu nezabrání v tom, aby byl businessman, takže postavili zábavný park. Tím se navazuje na FNAF 4. Ve FNAF 4 jste prostě normální kluk, který je doma se svými rodiči a bydlí tam, kde je ten park. Bydlí u něj, protože ho vlastní se svými rodiči. Ovšem v noci, když tam bude spát, tak se všimne podivných zvuků, proto rozsvítí a uvidí že takový monstra, jako je tady to. Tadyhle to je zrovna Freddy, který se jmenuje Fredbear ve FNAF 4. Jde o to, že nechápu a prostě FNAF 4 už je přeplácený a oni ty roboti jako je postady z mrtvých, jsou to už potom takový zombíkové. No a prostě v noci 2 vám jakoby zabijou mámu. Ale on tam zůstane, protože se jim chce taky pomstít. A zabijou vám i otce ve 4. noci.
A prostě vy jim chcete pomstit tím, že jim ukážete, že na vás prostě nemají. Ovšem, jako by na vás neměli, samozřejmě. Jsou to zomboni, čili se dostanou všude. A na konci 7. noci vás zabijou, vy zemřete a tím končí celý příběh o FNAF 1 až do FNAF 4. Až vyjde FNAF 5, určitě natočím další video, jak to navazuje na FNAF 4. Ovšem prozatím se s váma Freddy a Bonnie loučí a doufám, že nás budete lajkovat. Toto video nám dalo velkou práci natočit, takže doufám, že budeme mít aspoň nějaký lajky, nějaký komentáře, i don't lajky. Co je? A hlavně prostě doufám, že se vám líbilo, takže dávejte lajky, dávejte don't lajky, pište komentáře, ráda vám na ně odpovím. Znám odpovědi v této hře jako téměř na všechno, ale na všechno samozřejmě ne. Každopádně počítejte s tím, že odpověď se dozvíte, takže se s váma loučíme a nashledanou.